Zdraví vás, FireBCZ, u mého dalšího videa, tentokrát je to vlog, nebo random vlog z domova, je to druhej. A bude to taková prosbička, chtěl bych se vás poprosit o hlasování, hlasuje se o koncert. Chcete, aby byl koncert, tak jsem tam hlasoval a pokud jste z místa, z toho místa, co jste, tak hlasujte. Já jsem kousek od Benešova, takže tam hlasujte a hlasujte pro Vlašim. Já jsem teda jakoby asi 5 km od Benešova, ale hlasujte pro Vlašim, aby byl koncert ve Vlašimi, a pokud to, tak to sdílejte a sdílejte to mezi svýma kamarádama, přátelama a všude možně, a pokud to, tak pokud nejste někde poblíž Benešova, a tak tam nehlasujte, nebo hlasujte pro své město. Tak já se s váma loučím a u dalšího videa adios, Vlaši.